dámy a pánové, děkuji určitě. Děkuji určitě. Dobrý večer. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Myslím vás, jedna britská univerzita dělala velmi zajímavý výzkum, hlavně v období covidu, ale i potom, který se týká nudy. A ten covid na to byl ideální, na ten průzkum. A zjistili, že je takzvaná povrchní nuda, nebo jak říkáme my světáci, nuda light. Prostě to, když čekáte na vlak nebo někde v čekárně, máte takovou chvíli od nikud nikam, prostě musíte čekat a koukáte na mobil nebo si tak něco děláte, abyste se zabavili. To je taková povrchní nuda jednoduchá. A pak je ta hluboká, stará, dobrá nuda, kdy jste doma nebo někde, nemáte, co byste dělali, nic vás moc nebaví. Prostě je to hrozná nuda. A tomu říkají hluboká nuda, ale zjistili, že právě sociální sítě, všechny, co máme, způsobují to, že když byste měli šanci na tu hlubokou nudu, tak to nahradíte tím, že si něco pořád prohlížíte. Což je ale ta povrchní nuda. To zjistíte až na konci, potom, co tam strávíte 4 hodiny, tak odcházíte a zjistíte, že jste se vlastně nudili. Ale oni říkají, že je hrozně důležitý mít tu hlubokou nudu. Protože zároveň zjistili, že při té hluboký, seriózní, vážný, pořádný nudě dochází takzvaně k existenciálnímu probuzení, kdy vy si řeknete, no takhle to nejde dál. Takhle nemůžu žít a něco vymyslíte, nebo vás něco napadne, nebo se rozhodnete, že něco podniknete. My tímhle pořadem na tom pracujeme taky, abyste se taky takhle probrali. Jo?